Takže, pro dnešek trail číslo 2, modrý azur, takový family trail. Ale i ten je zábavný a jasně dlouhý. Tady si člověk i trošku zašlape, ale decentně. Spíš je vtipný, že s tímhle všude okolo se mi
zamlžou brýle, který s tím jinak má problém. Ale mla už opadá. Otřevřečku. Jdem dál. Nezapomenou odbočit. Sojka! Tak. Tady bývá docela hezká vyhlídka, no. Teď toho moc vidět není, takže jdem dál. Ta ještě nejseš ani v půlce! A do tý by se dalo opřít. Thank you.
Zeník má ber. Hele, tě sranda. Zapnu si zvoneček. A se vypnu. Drink my bell. Tak, tohle byla zhruba půlka. Hej, jsme se mohli přejet k Azuru, ale teda k Robínu. Pokračujeme. Azurově. Nešlapu, nešlapu. Jenom se lezu. A jsem to trošku vypustil. Občerstvení. Let's continue. Zpívám tu píseň houpavou. And crossing the line. A my jsme se mohli trošku se překřižovat. Cykloturista. Cykloturista? Nebo 300 z místa? Dneska asi to druhý. Neusínej nám u toho. Až vyhlídka nezastavujou. Máme zpoždění. Krásná sekce mezi šutráčkama. Vahínko. Cákalíny, cákalíny. Bajkujeme o 106.
kaplá. A klopnica. V těch spíš odpočívám. Dejchalí, nedejchalíny. A brát trošku špídu. Už to pojede samo? Asi ne. Bínek, ale my jedem Azura. Pazar, pazar. Jako v Rakousku. A tak už jdeme do finále a poslední tóny zní. Po straně.
Děkuju, děkuju. Prosím. Díky. Konečně byl ten zvoneček něčemu dobrý. Tohle neumím, co hráč. Nebo jsem moc. Uravená hráč. A je to tu. Konec.